Ahoj, já se jmenuji Jana a jsem zakladatelka firmy Zavinovačky.cz. A tohle video natáčím, abych vám moc poděkovala. To místo, kde teď právě stojím, je moje úplně nová šicí dílna, kterou jsem mohla zařídit jedině díky skvělým investorům na zónky, které nezajímají jenom prostá čísla, ale taky lidské příběhy. A od téhle chvíle jste i vy součástí toho mojeho příběhu. Tahle šicí dílna byla strašně dlouho jenom snem a jenom díky vám, kteří jste se mi složili na půjčku mimochodem s úžasným úrokem, se ten můj sen stal realitou. A já si toho velice vážím, že jste mi věřili a že jste do toho šli se mnou. A tak vám chci strašně moc poděkovat. Posílám vám všem velikánskou pusu, jste úplně úžasní, děláte něco, co pomáhá lidem, ne lidem, kteří se válí doma někde, ale lidem, kteří si jdou svým snům aktivně naproti a něco pro to dělají. Už se nemůžu dočkat na to, až vám natočím další video, protože za pár dní nám sem do dílny přijdou nějaký nový stroje a hrozně se těším na to, až uvidíte a uslyšíte, jak to vlastně u nás vypadá v akci, až budou všechny stroje hrkat a cvakat a my vám budeme moct poslat videjko o tom, jak se nám krásně pracuje v naší nové dílničce. Ještě jednou vám hrozně moc děkuju za to, že jste se zapojili a prosím vás, dělejte to dál, buďte skvělí. Ahoj.